Start v pořádku. Košíček na jistotu, trošku problémy na rozdělovači, tak přece jenom tam byla nakonec nějaká změna. Levá proudařka, každopádně není tam voda, ještě v tuto chvíli. Uvidíme, jestli se podaří nalít. V tuto chvíli si to zrovna nemyslím, takže bych doporučil se trošku víc srovnat do kádě, protože to, co může být na středu, to je pravá proudařka. Ale proti gustu teďka už jdeme napředu, nějaký 40. To bude ještě kladný čas do minutky. Napravo straženo, ale už dávno. Takže Velké Opatovice dokončí.